Výsledky sněmovních voleb jsou známy. Vyhrálo je hnutí ANO. Do dolní komory se dostalo devět stran. Začala povolební vyjednávání. Druzí skončili občanští demokraté, kteří si sice oproti volbám před čtyřmi lety polepšili, jde ale o druhý nejhorší výsledek v historii strany. Předseda ODS Petr Fiala vyloučil podporu vlády hnutí ANO. Je to dobrá strategie? Je strana jednotná? To jsou otázky pro dnešní interview. Plus mým hostem je nově zvolený poslanec, který se díky preferenčním hlasům v Praze dostal ze 17. na čtvrté místo a také bývalý ředitel ústavu prostorium totalitních režimů, Pavel Žáček. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview plus. Pane poslanče, čekal jste, že se dostanete do poslanecké sněmovny ze 17. místa? Nečekal jsem, nečekal jsem, že budu tak úspěšným skokanem, jak, jakým byl vždycky a, a dosud je Marek Benda, který vlastně to 117. místa v minulosti se dostal mezi zvolené poslance. Kdy se sejde váš nový poslanecký klub nebo respektive zatím ještě nově zvolení poslanci za ODS? Tak byl, byli jsme pozváni na zítřek, někdy kolem poledne do, do poslanecké sněmovny. Vy zatím nejste členem ODS, je to tak? Nejsem. Plánujete vstup do strany? Já si myslím, že to otázka velmi brzo začne být aktuální a že se budu muset rozhodnout, zda zůstane straníkem anebo stát se pravolobotným členem občanské demokratické strany. Máte nějaký časový limit, do kdy se chcete rozhodnout? Nebo ne... vidíte, jak bude fungovat ta spolupráce v rámci poslaneckého klubu? Ne, ne to určitě ne, ale myslím si, že je to... Primárně na mém rozhodnutí a vzhledem k tomu, jak to dopadlo, vzhledem k tomu, že e, jsem dostal tolik preferenčních hlasů, tak si myslím, že by e, bylo fér, abych se prostě do dohle doby, doby rozhodl a, a rozhodně budu součástí klubu ODS, to je naprosto jasné. Vy jste byl v sobotu v hlavním volebním štábu ODS, no. sledoval jste výsledky, je ano. to tak. Jaká byla nálada? Tak pokud já můžu říct za sebe, tak první, kdo mi signalizoval, že se si něco děje, byl právě Marek Benda. Já jsem do poslední chvíle jsem si dával určitou míru střízlivosti, Mark Benda je zvyklý sledovat preferenční hlasy. Spíš, no tak on to má tak tu kampaň postavenou, že vlastně vždycky se dostane na, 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 na poslední chvilku. No a vlastně jsem tam přišel svým způsobem jako podporovatel, tak jako pozorovatel, podívat se, jak to vypadá, protože jsem byl poprvé během vlastně finále kampaně takhle jako by v centru politického dění nebo, nebo politické strany. A bylo to samozřejmě spíš zajímavé, výměna názorů, reakce, jak se ty hlasy zvedaly. Proto to bylo nový. A druhý teda šok přišel, když to vypadalo, že bych se mohl, mohl dostat mezi tu pětici a že jsem se nakonec dostal. No a byla ta nálada spíše... Po, šok pozitivním slova smyslu, samozřejmě. Rozumím, rozumím. Teď mě zajímá situace obecně v ODS nebo ve volebním štábu ODS v sobotu odpoledne, v sobotu večer. Byla ta nálada spíše tak, že to směřovalo k oslavám a k jásotu, anebo ke skepsi a opatrnosti a otázkám, co teď dál. Tak já si myslím, že tam mohlo být oboje, protože přece jenom jako být vlastně v našem současném, současné politické situace vlastně první demokratickou stranu v tom volební paletonu, tak je podle mě velká zodpovědnost a je nutné asi velmi diskutovat taktiku a další komunikaci s ohledem na věci příští, nejenom na to současné hájné volební období, ale myslím si taky do budoucna, protože je nutné přemýšlet i za horizont, vzhledem k tomu, jak ty volby dopadly, vzhledem tomu, jak dopadly minule, vzhledem k těm trendům, které jsou dneska v Evropě, tak si myslím, že je nutné myslet i za horizont těchto voleb. Vy jste řekl, že ODS je první demokratickou stranou v pořadí hnutí, ano, není demokratickou stranou? Tak já si domnívám, že struktura, fungování, činnost občanské demokratické strany není možné srovnávat s fungováním. Ano, pro mě pořád je to strana, antisystemová strana, která je řízená jiným způsobem, než jsou řízené demokratické strany, o kterých se rozhoduje do určité míry kolektivně. A myslím si, že velmi brzo uvidíme Nakolik vlastně ano, demokratické je? Samozřejmě zástupci hnutí ano by měli asi jiný názor, ale nebudeme se úplně bavit o situaci hnutí Pochopitelně mě jenom zajímalo do vysvětlení toho vašeho názoru. Pane poslanče, přece jenom ODS byť si polepšila oproti volbám před čtyřmi lety, jak co zisku procent a hlasů, tak do zisku mandátu, tak jde o druhý nejhorší výsledek v historii strany. ODS byla zvyklá brávat 20%, dokonce 30% v některých volbách. Dá se tedy mluvit o výsledku jako o úspěchu, byť jste skončili druzí? Tak já si myslím, že je to určitá specifická situace. ODS prošla samozřejmě krušným obdobím. Já si myslím, že ukázala, že je schopná se se svých chyb poučit a že je schopná jinak přetvořit tu stranu, že je schopná se vyhnout některým těm aférám, které se v minulosti dotkly nebo na kterých participovala a že teda může být tím majákem pro pravého, pravostředového voliče a že může být, může do no značné míry obnovit ten svůj etos, který, měl. Proto také a je ten volební výsledek úspěchem? Nebo ne? A, tak samozřejmě všechno je relativní. Myslím si, že v kontextu, v kontextu té současné, jak byly rozloženy dneska ty karty politické, tak to úspěch je. Vždycky to může být více pochopitelně. Ale myslím si, že právě před občanskou demokratickou stranou je zde hodně politické práce a také právě, myslím si, od toho, co bude chtít dělat v budoucnosti, jaké, bude, jaké si teda vytkne cíle, bude, bude muset směřovat i ta taktika. Myslím, oni musí být především bude na Petr Fiala, předseda ODS, i před volbami mluvil o tom, že úspěchem bude cokoliv, co bude dvojciferné, tedy dvojciferné číslo na druhou stranu. Václav Klaus, mladší, který na vaší pražské kandidáce získal nejvíce preferenčních hlasů, taky před volbami měl ty ambice vyšší, někde kolem 15%. A po volbách řekl na D frontě dnes Václav Klaus, mladší, také nově zvolený poslanec za ODS, a teď cituji, za okolnost že vládla nejhorší vláda v polistopadové historii, mi to přijde jako výsledek slabý než skvělý. Souhlasil byste s tím? Tak já bych na to řekl, možná to byla druhá nejhorší vláda, nicméně ta atmosféra dneska ve společnosti, a není to prostě jenom v české společnosti nebo v České republice, je taková, že ať se děje, co se děje, ať ta vláda měla jakékoliv aféry, ať ta vláda plnila nebo neplnila, nebo dělala něco jiného, než co od ní voliči dělali. Vzpomeňme například jenom toho, že kdo vynesl ano v minulých volbách do poslanské sněmovny, to byli pravicoví voliči. A dneska, když se podíváte, ty hlasy jsou. Prostě z úplně jiné části politického spektra. Takže já si myslím o tom, co je úspěch, do značné míry je, to, je to marketing do značné míry, je to prostě současná situace. Myslím si, ten populismus, který napříč Evropou, ale i nejenom Evropou, teď hraje velký prim. Čili je to velká otázka. No Pořád ale ODS po čtyřech letech. V opozici má o milion méně hlasů než hnutí ano, které čtyři roky vládlo. Proto říkám, že je nutné do budoucna i díky tomu, jak dopadly jiné demokratické strany, které. Nějakým způsobem se překrývaly v zájmu o voličstvo, dejme tomu středopravé, tak si myslím, že je nutné velmi dobře zvažovat, co se udělá, jakým způsobem to komunikovat, jakým způsobem přesvědčit větší množství voličů do budoucna. A proto mluvím o tom, o tom dalším horizontu, tak aby ODS získala více hlasů, aby se mohla vrátit na. To vyplněné A prázdné co se vám místo policje nedařilo. Vůdě? I v té předvolební kampani, že ten zisk nebyl vyšší než 11%. Tak já. Nejsem úplně asi, abych tady hodnotil, jak to probíhalo, sledoval jsem celou situaci. Je potřeba udělat nějaké změny do budoucna? Ne, to se to, to, to zcela to, to to jistě. Já si myslím, že ty, změny, že ty změny vyplynou právě i z těch výsledků voleb. Když se podívejme, kolik hlasů bylo dáno, nebo kolik propadlo, nebo kolik lidí bude zklamáno tím výsledkem. Jo, Tady se třeba volá teď někdo. Tak do nějakých 6% hlasů. Zhruba. Slyšel jsem právě asi, že by měly by nějaké další přesné volby. a to považuji za nesmysl, ty volby nebudou A je nutné pracovat s tím výsledkem, který je. A myslím si, že vzhledem k tomu, že, teda, jak jsem jak mi říkal, ODS jako první demokratická strana je zahrnutím ano, tak, tak musí, musí dělat, aby určitě získala lepší volební výsledek. A je nutné udělat analýzu. Já teďka toho nejsem úplně schopen. Já si tak analyzuju maximálně svůj úspěch a i to není, i to není jednoduché. Čili, čili tohle všechno, myslím si, politické strany čeká. Říká Pavel Žáček, nově zvolený poslanec za ODS. Posloucháte interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pane poslanče, měla by občanská demokratická strana vstoupit do vlády s hnutím ano, nebo alespoň tolerovat vládu hnutí ano? Myslím si, to bude eh, fatální otázka, eh, ale je, je na místě si říct, že asi není pro ty první dny po volbách. Eh, tak proč? přece jenom nějaký názor na to máte? Proč? Řeknu vám ho, proč? Protože si domnívám, že k ustavení vlády, která bude řádně vládnout a bude získat ten mandát, dejme tomu, do dalších voleb, tak, tak vzhledem k těm, jak jsou dneska rozdány karty, tak tomu dojde až po volbě prezidenta. Čili do té doby zde budeme mít obrovské vákum. Budeme se zmítat, podle mého názoru, Leva doprava, zprava do, do leva. A to nic nemění, ale na té otázce, jestli by ODS měla vstoupit do vlády s hnutím ano, ano nebo ne. Ano, myslím si, pokud by nastal nějaký posun v ano, pokud by bylo, byla nějaká situace, kdy by bylo možné se s nimi dohodnout, tak pravděpodobně ano. Jak byste měl to No, jsou velké diskuze o panu, panu Babišovi, Čili jsou Velké personální velké posun. diskuze. Samozřejmě je to otázka programová, je to otázka jiná, ale... Andrej Babiš řekl, že programově má v těch ekonomických věcech relativně blízko k Tak asi to je názor pana, pana Babiše. Pan Babiš mění názor každý den, takže to je těžko říct, který den bude... Pokud by Babiš a Jaroslav Faltínek nebyli účastní příští vládě, tak pro vás by byla myslitelná Podpora ODS já si, já si myslím, že ano, to, vstup do koalice Já si myslím, ani. že to je e, otázka, bylo by to východisko podle mého názoru k nějakému dalšímu jednání. Ale říkám, Nevylčoval nevím, co, byste to, nevím co přinese těch dalších pět měsíců. No ne, tak podívejme se. E, dneska je situace taková, e, že se vyšetřuje e, klíčové ministerstvo, není jenom ministerstvo spravedlnosti, které dosud ANO má, například ministerstvo vnitra. E, může někdo s ano, nebo může někdo napojený na velmi blíž blí, blí, blí na ano, zajistit, že vnitra nebude ingerovat do vyšetřování policie, do nezávislé vyšetřování policie, že nebude zasahovat do personálního e, vývoje těch e, institucí. No, já se dokonce obávám e, o, o, o svou médií. Jo. Čili tady a podle myslím, vás by bylo si, tady museli lepší, být systém, museli v systém ODS v této situaci vstoupila do vlády s hnutím ano, aby nějakým způsobem ne, kontrolovala nebo korigovala. To jako otázku. To jako otázku. E, situace samozřejmě taková, že dneska to. to není na ODs, nebo na jakékoliv další straně, aby něco navrhovala. Dneska musí říci ano. To znamená, zejména pan Babiš, co vlastně chce? Kam ta vláda bude směrovat, jestli ta vláda bude, bude podporovat euroatlantické struktury, jakým způsobem se bude, se, bude mít vztah k Evropě a pak všechny ty ostatní věci, aby ten stát prostě mohl fungovat. To no. si myslím, že je nezbytná podmínka. Pokud, pokud do to řeči. ano splní, tak pak je možné o tom začít jednat. No ale, ale jak to dopadne... Nezavíráte si příliš dveře, alespoň ke kladení těchto otázek, které vy tady nastínujete tím, že váš předseda už v sobotu prohlašoval, že ODS nebude ani vyjednávat s hnutím Ano o vládní koalici? Já myslím, že by ani nebylo taktické prostě několik dní po volbách, nebo dokonce ještě v hodinách po volbách se, se takto vyjadřovat. Opravdu to není... Takže na... předseda ODS se a... vyjadřuje netakticky? Ne, se vyjadřovat tak, že jako se vyjadřuje pan Okamura, že říká, že jasně za každých podmínek jdu do, do vlády. Takhle jsem to myslel. To můžete čili... zase strana, ale... Jedna věc, je, Jedna věc je, jak si strategie a to, k čemu máte mandát. E, myslím si, že ODSK, teda jako mandát zase nějaký silný, aby šla do vlády, s, do vlády s Babišem, prostě nemá. E, myslím si, že ten elektorát pravicový e, samozřejmě čeká něco jiného a e, ano by muselo hodně Pracovat na tom, co bude, co, bude jaksi, co by nabídla do té vlády, jaké jaké jistoty pro zajištění dalšího demokratického vývoje. Říkám včetně svobody médií, protože, protože to, co vidíte ze strany pana Babiše a, a, a fungování. Čili jsou podmínky, médií, tak... za kterých by se vyjednávat mělo podle vašeho názoru? No to rozhodně, to rozhodně. Já Když myslím, Petr Fiala že... na Twitteru napsal s hnutím ano, nebudeme vyjednávat o vládě. Naše důvody trvají. Tak mě zajímá, jestli to není slepá ulička. Tak já taky, taky ne, ne, není asi splněno to, to, co říkám, že by dneska už pan Babiš řekl ano, zbavuji se svých médií, ano, zajišťuju e, naprostou stabilitu bezpečnostních e, složek České republiky a tak dále, a tak dále. Toto na stole není. A nechám řádně proběhnout, abych byl očištěn, jako je to v jiných případech, e, abych byl očištěn, že jsem žádnou korupci nedělal. To si myslím, že jsou věci, o kterých není možné se nebavit. Není možné říci e, tím spíše, s čím se slo e, dovoleb, že teďka s pan Babiš vyhrál, tak my to akceptujeme bez podmínek a chceme, být s nimi vládět. Já jsem si, myslím, ty jako podmínky být podmínky splněny ještě předtím, než by začalo to případné vyjednávání. Já si to myslím, to, že, a... že ta jistota tady musí být takže že to asi musí být dokonce i veřejně řečeno, že to není možné jít do nějakého jednání a pak veřejnosti oznámit, jako dohodli jsme se tak to Myslím si, že ta situace je tak složitá. Ty, těch nejistot je zde dí, i díky výsledku volet velké množství, čili je nutné transparentně postupovat. Pokud, pane poslanče, do nové sněmovny dorazí opět žádost policie o vydání Andreje Babiše a Euroslava Faltinka k trestní. Stihání, budete hlasovat pro? No, jednoznačně, to nakonec vyplývá z mých slov. Je také lepší, aby ODS vstoupila případně do vlády s hnutím Ano, aby nevznikla koalice hnutí Ano s SPD a komunisty? Zase se vracíme do toho, že musí to hnutí, které vyhrálo, to jest Ano, říci, jak si představuje směrování České republiky. – Pokud by to neřeklo, pokud by rovnou řeklo, ano, pan Okano je ten partner, dokonce ještě komunistická strana je ten partner, tak by nastala situace, která si myslím, že by byla závažná a nicméně těch situací jsme tady byli vícero, vícekrát je to situace, kdy menší politické strany otázka, ptáte se mě, já jsem v tomto směru na, na začátku. Rozumím. E, určitě je nutné, nutné e, v tomto smyslu komunikovat, asi nejenom, nejenom v rámci ODS, ale měli jsme tady e, příklady stran, které vlastně si toto, tuto otázku položili a odpověděli si tak, že je nutné e, vítěz vlky, e, šli do té koalice a pak to teda politicky e, vlastně neuhájili ten program, s kterým tam šli, neobhájili a stálo vlastně to, co... politické body. A stalo to politické body a vlastně, vlastně skončili, skončili špatně. Nakonec uh, myslím si, že uh... Každá, každý politický subjekt, který vlastně bude teďka věnat s Babišem, kromě pana Okamory, který jediný to řekl naprosto, naprosto jednoznačně, a ty důvody jsou prostě pochopitelné, z jeho, z jeho pohledu. Tak, tak vlastně všichni ostatní samozřejmě se bojí, aby třeba nedopadly tak, jako současná kolice, kdy z té kolice profitoval pouze pan Babiš nebo ano. A e, sociální demokracie fatálně ztratila, a e, lidovci částečně ztratili. Říká Pavel Žáček, nově zvolený poslanec za ODS. Pane poslanče, jaká je teď pozice Petra Fialy jako předsedy v rámci, uvnitř ODS? Já si myslím, ale samozřejmě nevím, to zase nejsem členem ODS, takže, takže není to určitě podleženo nějakými diskuzemi, které by, šli, které byly by byly vedeny třeba od Prahy po Ostravu. Myslím si, že opozice je silná a že to je člověk, který ods vytáhl zpět do čela toho pelotonu. Byť ten výsledek určitě mohl být lepší a říkám, vždycky může být lepší. Je podle vás reálná ta spekulace, že by pozici předsedy ODS mohl ohrozit Václav Klaus mladší, který získal nejvíce preferenčních hladů? hlasů demokratů a má na spoustu věcí jiný názor než předseda ODS Petr Fiala? To považuji za normální, v každé straně je řada, řada názorů a musí se vydiskutovat a musí ty názory se obhajit nejdřív na té stranické půdě a, a, pak se rozhodnout, který nabíde většiny. to si myslím, že je naprosto standardní. Druhá věc je, já vnímám teda předsednictví Petra Fiala jako, jako, jako naprosto pevné. A, Není podle vás důvod měnit něco? Já si myslím, že po, na základě výsledků jedných voleb a ne na základě nějaké další práce, ne na základě nějakého třeba jednání, to z to asi není možné rozhodnout. Já si myslím, že, že takto ty volby, nečtu, že by tak dopadly, že by bylo vhodné dělat nějakou změnu. Václav Klaus mladší pro Blesk CZ nevyloučil, že bude chtít kandidovat do vedení strany, potrhl, že dostal o 10 tisíc preferenčních hlasů více než Petr Fiala. Bylo by dobře, pokud by došlo k takto otevřenému střetu na případném kongresu ODS? Já se domnívám, že ODS je demokratická politická strana a že by to naopak nemělo být jako v některých nutích, kdy kandiduje jedna osoba, že je naprosto zdravé, aby proti sobě šly osoby, které mají různé názory a, a prostě ať, ať členové, ať kongres vybere, kdo bude v čele, v čele občanské demokratické strany. To si Neškodí myslím, že... vám v očích voličů to, že z OD zaznívají někdy úplně rozpolupné názory. Například Petr Fiala na YouTube kanálu ODS před volbami říkal, náš postoj k EU je jasný, nepopulistický a zodpovědný. Česká republika má své místo v EU, stejně jako patří do NATO. Jiná alternativa není. Ale versus kontra k tomu Václav Klaus mladší napsal na svém Facebooku v červnu před volbami, nevidím jinou cestu, než vypadnout z Evropské unie a tvrdě kontrolovat vlastní hranice i za cenu, že o třetinu schudneme. Není v tom rozpor, je to potom pro voliče čitelné a srozumitelné. To ale je samozřejmě otázka, jestli je nutné to říkat takto před volbami. Myslím si, že by ten názor měl být jednotnější, ale já bych to nebral, je to polarita, je to prostě demokratická, politická strana a myslím si, že se musí musí sama některé věci, některé věci, věci jak si vyřešit. Který ten názorový prout je vám blížší? Já si myslím, že pře, přestože čekám, že EU přijdou nějaké změny a že budeme řešit jak její budoucí podobu, tak si myslím, že naše cesta, která vždycky vedla od roku 89 na západ do evropských struktur a do těch transatlantických, že, že tímto směrem rozhodně. Na druhou stranu... No ale není to tak zásadní rozpor, že to potom voliče může mást, protože přece jenom otázka, jestli máme zůstat v EU a být k ní kritičtí, anebo jestli máme vypadnout i za cenu toho, že o třetinu schudneme, když cituji slova Václava Klauze Mladšího, to, to si je přece myslím, hodně v rozporu. Nevím, jestli to tak nevím, kde vzal tu jednu třetinu, ale to si myslím, že třeba zrovna obratná formulace před není. Jo, že, Bavit se o tom, o tom, že by to znamenalo jednu třetinu. Já si myslím, že nikdo nemůže říct, co by to znamenalo a toto je asi, co by se dalo, co by se dalo Vaškovi Klauzovi vytknout. Na stranu druhou, objektivně za to, Evropskou unii a její struktury čekají velké změny a myslím si i. Ta politická změna, která jde napříč Evropou, podívejme se, kdo vlastně tvůrci toho modelu EU byli. To prostě byly, byly levicové proudy, dokonce bych řekl v některých směrech i levicové radikální proudy. A vlastně dospěl, dospěl se do potové situaci, která musí přijít nějaká změna. Ale určitě by to by měla být změna, která bude demokratická, která bude bez nějakého válečného konfliktu nebo něco takového, aby jsme neotevřeli ty staré. Ale vy byste tady vypadnout nechtěl? E, já si myslím, že to ani úplně v současné konstelaci nejde, protože, protože tady na výběr příliš, příliš mnoho není. Ta Evropa e, musí řešit své problémy e, maximálně jednotně. Neříkám, že to dneska umí. E, ale a ta, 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 ty hrozby z vnějšku ať už to jsou hrozby islamistického typu, nebo to řešení zbraněmi na východě e, v Putinově Rusku, jsou tak závažné, že není možné řešit individuálně. To je, jakmile jakmile bychom vlastně z toho, z toho, celku, který je pomalý, který má určité demokratické deficity stoprocentně, nicméně který, by, který, zajišťuje nějakou stabilitu a doufám, že do budoucna právě díky té, té, těm změnám, takže to nabídne i řešení, které by bylo akceptováno a které by vlastně Rozumím. přineslo bezpečnost do Evropy a které by nebylo nedemokratické. Pavel Žáček nově zvolený poslanec za ODS je hostem v dnešním interview plus. Pane poslanče, jakou roli teď i ve vaší pozici, ať už osobní nebo strany ODS hraje ve vztahu k Andreji Babišovi to, že těsně před volbami Slovenský ústavní soud zrušil pravomocné rozhodnutí soudu, které oznámili nebo řekli, že Andrej Babiš byl ve svazcích slovenské STB veden neoprávněně? Asi by vám to někdo rozporoval, nějaký právník, že by to neviděl takhle jako jednoznačně, ale myslím že si, to roz... jsem to. že to že to rozhodnutí je velmi důležité, že určitě má svůj význam nejenom politický pro Českou republiku, protože u nás vlastně žádná tak tato, kauza tohoto typu nedošla k ústavnímu soudu a ústavní soud neřekl to, co, to, co velkou míru odvahy bych řekl, řekl slovenský ústavní soud, protože nezapomínejme, že těch kauz tam bylo daleko menší množství. Musím tady zmínit, oce zakládá. Slovenskou Slovenského ústavu paměti národa, který vlastně tu kauzu dotáhl dokonce. To, bylo, to byla věc, kvůli které vlastně zahynul Jan Langoš v roce 2006, protože jel na jednu z těch kauz skoro do Košic, protože se zúčastnil všech těchto no know, pardon, a to rozhodnutí no a, ústavním no a, soudu mění nějakým způsobem to, jak se teď díváte na Andreje Babiše? Uh, no tak, uh, já si myslím, že si nemusím změnit svůj pohled na Andreje Babiše. Uh, já jsem určitě patřím mezi ty historiky, kteří pracují s těmi materiály státní bezpečnosti. Jsou schopni posoudit hodnověrnost a relevantnost těchto materiálů, čili, jak se říká, zda byly sfalšovány nebo nebyly. A věříte více tedy věd... konce... těm registrům nebo těm svazkům STB, kde Andrej Babiš veden byl, než tomu, když svědčili dva bývalí spolupracovníci STB v těch no, předchozích tak, soudních stáních? Stejně jako dneska i Slovenský ústavní soud rozhodně nepovažuje za hodnověrné příslušní státní bezpečnosti. Z jednoho prostého důvodu. Buď museli lhát tenkrát, anebo nebo lhali dneska. Pro Samozřejmě z pohledu právního je pro ně horší, jestli lhali dneska, protože to můžou trestně právně nebo, nebo můžou to prostě odnést, protože můžou být povtahování za, za lhaní na pozici svědků. Na stranu druhou ústavní soud to jasně, je nutné hledat jiné jaksi důkazní prostředky, než ty osoby, které jsou zkompromitované a které vlastně vypovídají o své minulosti a když mají vztah k té osobě třeba, nebo když ji chtějí podpořit, tak ji podpořit tím, že řeknou, my jsme se mýlili, my jsme to stále sfalšovali. Na druhou stranu, Andrej, už vlastně sám začal ten soudní spor před čtyřmi lety, kdy se chtěl očistit, protože tvrdí, že v těch svazcích je veden neoprávněně a. To zdá si, že... Myslím, že se chtěl z politických důvodů očistit. On to potřeboval kvůli ano. své budoucí politické kariéře. Ostatně byl jmenován ještě, když se na, se na, to, na tu pozici, do které byl jmenován, platil strašný zákon. Do pozice ministra a, a Miloš Zemán jako prezident posléze uh, po to komentoval. Vidíte, uh, ta změna zákona a ten soud, ty soudy dali mi za pravdu. Ale teďka to ústavní no ale země. Zajímá mě, pane Žáčko, ještě jedna věc, protože voličům se zdá, se to úplně nevadí. Andrej Babiš byl po druhé zvolen do sněmovny, dostal nejvíce preferenčních hlasů, takže to asi není úplně velké téma. Pro e, to je právě otázkou, jestli jde o jakýsi mini revanš za listopad 89, nebo ne, bych to tak nazval, zase ve určité zkratce. E, protože e, já připonu ještě jednu větu, kterou e, myslím, že loňský před loňský 17. listopad řekl Andrej Babiš, tady se všechno 25 let dělalo špatně jestli se nepřihlásí k ničemu a on vyrostl a jeho moc vyrostla v korupčních 90. letech. On byl tím symbolem toho biznismena, který prostě nedovolil si představit, že by bez korupce prostě získal agrofer. Získal takové, v této jaké... záležitosti se nikdy nic neprokázalo. To se nic, no, se taky ani pořádně nevyšetřoval. A dneska, když máme možnost něco vyšetřit, tak by se to mělo zastavit. Čili já si myslím, že on spochybně politický proces naší náš demokratický obnovu demokracie po komunismu a nacismu od listopadu 89. Podívejme se, co byl listopad 89. Ale On byl na druhé straně barikády. Ovoličů. On byl komunistou, možná říct, možná, říc, komu... možná členem KSČ. nebo KSS, možná doučeným demokratickým kádrem. Byl navázan na státní bezpečnost, čili byl na druhé straně barikády. Proti těm lidem jsme tu revoluci dělali. Říká Pavel Žáček, bývalý ředitel ústavu pro studium totalitních režimů a dnes nově zvolený poslanec za ODS, který byl hostem v Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání.